Dobrý den, jsem Pavel, jsem obyčejný chlap z paneláku ze sídliště. Vystudoval jsem speciální pedagogiku a celý svůj život pomáhám lidem se zdravotním postižením. Je mi 34 let a mám ochrnuté celé tělo a postižení zraku. Od narození mám zdravotní postižení. Po práci s mnoha lidmi, kteří ode mě chtěli poradit, po práci v několika neziskových organizacích jsem dospěl k názoru, že mnoho lidí má nedostatky a úplný chaos v zdravotně sociální problematice. Rozhodl jsem se tak shrnout život lidí se zdravotním postižením, který je pro mnohé obestřen tajemstvím. Prosím, berte tohle video jako informativní. Nejsem vševědoucí, ale za mou bohatou praxi s lidmi se zdravotním postižením již mnoho věcí znám, vím a hlavně jsem prožil 20 let v různých nemocnicích a získal jsem těžce získané zkušenosti, o které bych se s vámi nyní chtěl podělit v tomto videu. Především je nutné si uvědomit, že zdravotní postižení je lékařsko-ekonomicko-sociální problém. Lékaři vás sice léčí, ale jednou lékaři dospějí do bodu, kdy na vás vyčerpali všechny léčebné postupy a řeknou vám, že váš stav už se asi nezlepší a zůstane takový, jaký je nyní. V životě každého člověka se zdravotním postižením je jedna krutá pravda. Nezáleží na vzdělání, na vašich dovednostech, ale pro většinu lidí budete ten člověk se zdravotním postižením a tak vás lidé budou strážet, že jste úplně neschopný a posmívat se vám. Připravte se na to. Abyste se alespoň trochu ekonomicky zajistili, je nutné mít invalidní důchod. Invalidní důchod přiznává Česká správa sociálních zabezpečení, respektive její posudkoví lékaři. Posudkoví lékaři v průměru 70letý člověk, který není někdy zrovna příjemný. Existují také krajové rozdíly. Například v Praze získáte se stejným zdravotním postižením mnohem invalidní důchod a jiné výhody, než kdyby ten samý člověk žil v menším městě. Obecně platí, že lidé se zdravotním postižením žijící ve větších krajských městech mají vyšší životní úroveň a posudkoví lékaři jsou zde mnohem hodnější než na malém okresním městě. Ano, existují tabulky, metodické pokyny a výčet zdravotních postiženích a posudkových hledisek, ale tohle všechno se dá vysvětlovat různě. Řízení o přiznání invalidního důchodu začíná tím, že si podáte žádost, následně budete vyzváni, abyste zašli za svým praktikem a podrobili se vyšetření. Ono podrobit se vyšetření je vlastně jakési vyplnění formuláře, který váš praktický lékař dostane od posudkového lékaře. Zde je první krok k úspěchu. Trvejte na tom, že chcete být přítomní u tohoto vyplnění formuláře a nenechte se odbít tím, že si váš lékař vyplní formulář sám na základě zpráv od specialistů. Tím dosáhnete záruky, že budete vědět, co vám praktický lékař píše na úřad a z jakých zpráv a od jakých specialistů vychází. Zprávy od vašich specialistů mějte čerstvé. Ke svým specialistům docházejte jednou za měsíc až 2, aby bylo vidět, že jste stále v procesu léčby. Po vyplnění formuláře praktickým lékařem a přidání všech zpráv praktik celý spis odešle posudkovým lékařům. Ti vydají posudek o invaliditě, kdy bude napsáno, jestli vám přiznávají důchod a jakého stupně a celkově zhodnotí váš zdravotní stav ve vztahu k práci. Na základě posudku o invaliditě Česká správa sociálního zabezpečení Praha vydá rozhodnutí, proti kterému se lze případně odvolat. Nyní si toto ukážeme na příkladu. Starší paní, říkejme jí třeba paní Jana, má neurologické onemocnění nohou a nemůže již skoro chodit. Proto si požádá o přiznání invalidního důchodu. Jana se nechá vyšetřit neurologem. Neurolog jí napíše, že se jedná o postižení hybnosti dolních končetin a doporučí jí rehabilitaci. Paní Jana si rehabilitaci odchodí ve zdejší nemocnici. Protože je nahůře mobilní, lékařka se po telefonu nechá nadiktovat subjektivní zhodnocení zdravotního stavu paní Jany a vše s neurologickým nálezem odešle na úřad. Říkáte si, že paní Jana, pokud má chodítko, tak by měla nějaký invalidní důchod dostat. Jenže po pár týdnech jí přijde dopis se smutnou zprávou, že žádný invalidní důchod nedostane. Jana udělala ve správním řízení o invalidním důchodu hned několik chyb. Nechala se pouze jednou vyšetřit neurologem, tudíž úřad tohle může brát jako účelově napsanou zprávu. Z nálezu a podkladu od specialisty není patrno, že by k neurologovi docházela pravidelně a i když je mobilní, vyšetření se zúčastnila po telefonu, kde neví Jana přesně, co jí lékařka napsala. Pokud si chcete požádat o invalidní důchod, je dobré prokázat úřadu, že ke specialistovi docházíte pravidelně a váš zdravotní stav se i přes léčbu nezlepší. A je tak nemenný a trvalý, což u neurologických stavů je pravda, jelikož pokud je nervová buňka jednou poškozena, již se nikdy bohužel neobnoví. Pokud dostanete důchod, můžete si snáze žádat o další speciální příspěvky a výhody, které jsou na status invalidního důchodce navázány. Pokud je o práci jako invalidní důchodce, tak na vás firma může dostávat finanční příspěvek od úřadu práce. Hledejte práci v neziskových organizacích či v chráněných dílnách.
Ještě jedna velká lež. Ač vám pracovníci na úřadu řeknou, že si při invalidním důchodu můžete zaměstnání najít, jaké chcete. Pokud vy budete zvládat, není to pravda. Zaměstnání mějte na zkrácený úvazek a jednou za rok jděte minimálně na 3 týdny na schopenku. Posudkový lékař uvidí, že v práci rodíte a máte vyšší šanci uspět při kontrole důchodu. Pokud jste se zdravotním postižením narodili, jako já, máte to těžší v tom, že si všechno musíte vybojovat. Pokud se vám úraz stane v pokročilejším věku, máte již roky započítané do důchodu a nějaké sociální zázemí v rodině a také by pro vás měl být život po úraze jednodušší. Pokud chcete poradit či pomoci s něčím, napište mi do komentáře nebo na tento e-mail a společně nalezneme řešení vašeho problému. Závěrem chci říci, že mějte víru v dobré konce, sami sebe a nic se neděje náhodně. Život s vámi má holt trochu jiné plány než s ostatními. Srdečně zdravím. Pavel.